Senioři z Prahy 9 se jako každý rok vydali na takzvanou novoroční procházku po historické části Prahy. A protože to byla procházka spíše pozdně novoroční, atmosféru ji dodávalo alespoň husté sněžení. Je to tradice, tyto akce děláme už 10 let. Mají jméno Vysočanská Véčka a to Véčko je tam pod tím, protože jako jednou jdeme na vycházku, jednou jdeme na výlet, jednou na výstavu, takže dneska je to vycházka. Procházka začala nedaleko Pražského hradu a vedla malými uličkami až do Střešovic. Všichni to mají zdarma a je to vlastně taková odpolední vycházka s průvodcem. Velká část seniorů se tradiční procházky i ostatních programů, které je začlňují do aktivního života, účastní již pravidelně několik let. I když to počasí moc není, tak prostě vycházky, které dělá Praha 9 pro seniory, jsou opravdu úžasné. Už je to asi snad, já nevím, abych řekl jak správně, 12 let určitě těch akcí od devítky, co tady vede paní Píchová. No. Vždycky říkám, že jsou dobře organizované tyhle ty vycházky a vůbec nám nevadí ani tohleto počasí. Vzhledem k tomu, že i přes sněhové počasí a zimu měla procházka velký úspěch, organizátoři už vymýšlí, kam se podívají příště.